Opět tu máme zase vánoční merch, takže si ho nenech uniknout, protože máme zase omezený počet. Najdeš ho na e-shopu vendaly.eshop.cz a teď si už užij videjko. A já jsem Maki a dneska vás zase vítám u dalšího Robloxu s Vendou. Jus. Máme tady escape od pana ducha, nebo spíše budeme tady utíkat od něj. Trošku mi to připomíná, ale ta scénka je, kdybychom koukali první díl Matrixu. A než ne, včera jsem se dozvěděla, že to jeden určitý člověk neviděl, tyjo, maně, o můj bože. To je hrozný. Jaký? Rizrik. Cože? Jo. Teď se řízku. To neviděl. Cool. Jo, to je náš pokoj? No, tady jsme byli asi nejspíš zavření. A když dáš jedničku, vytáhneš zapík, který můžeš kliknout, tak si zapálíš. Proč bych to je hustý. To je strašně takový. A máme tady hlavně, že tady je kamera. Nemáme tady vchodové dveře, chodíme tady v oknem. Jo, tady jsme zničili okno. A teď můžeš zmáčknout tlačítko. A tím a to zhaslo teda se nám. To se tím otevřelo tady teďko. Jo. Hustý. Cool. A proč sakra Iris napsala, že proč to vypadá, že jsme v chlupaté místnosti? Co to sakra? To já nevím, já jsem teda šla dál, protože jdeme do... What? Ježíš sakra, co to je? Já nevím, mě přijde fakt, jako kdyby jsme byli u nějakého maniaka, když to tak blbě řeknu. No trošku to tak, trošku to tady tak vypadá. Totálně. Ale jako vypadá to hodně zajímavě, teda se přiznám, taky si šla, viď, jenom do mě. No mě to nenapadlo, že tam něco, já myslela, že to jsou schody. Já jsem hlavně to neviděl. Já v tom viděla prostě schody, jo, prostě byly tam schody. Okej, okay. Tyjo, teďko tady přestají tohleto, jasně. Kámo, to je. Jako hodně propracované taky. No nejdřív to vypadalo strašně tak jako lightsky, ale v rámci možnosti to asi bude dobrý, ne, že ne, asi to bude trvat, než já se tam vůbec dostanu. Hodně protože... creepy to vypadá, no. Jo, já... že takový to vypadá to jak dětský pokoj a vlastně pak to vypadá jako psychousky. Nasi, jinak jak jsem to zmáčknul, tak teď nic nevidím. Oh, co to je ten, tamhle? I ten týpek, no nějaký. To je podle mě ten Mr. Ghost, jakož to byl asi duch, ne, já nevím. Já nevím. Ale to ale mega creepy. Ale otevřela jsem dveře. Takže nám se bude, během vlastně toho, co my to budeme procházet, tak se nám bude rozsvícet a zároveň zhasínat celá mapa. Dobře, to zní fakt divně, jako, ale... Jakože úplně random, chápeme se, že my to neovlivníme, což je cool. What? Jak jsem to tady jako zmáčkl, ježiši. A hra je v pozadí taková... Dětská, dětská hudba, ne? Něco takového, kdybyste natáhli nějakou hračku, to je za ten provázek, většinou to byly sluníčka, co si tak já vzpomínám, jo? Ale nebyla to přímo tahle ta písnička, ale i něco podobného. Já bych řekl, jak Teletubbies. A teďka jdem po kamerách. On nás vlastně tady může pozorovat. Já jsem zmrzl! Ty jsi zmrzl. Tak to bude ještě zajímavý. Ne, že ne, ty vogo tady, to je jako hodně u sebe ty skoky. To teda, ale tady zrovna tam u toho, jak já teda jsem zmrznul, tak jsem to nemohl vůbec dát, ale dobrý, už se zase dál. To je šílený tohle. Tady jdeme kurňa, do... já jsem se dotknul jen kvůli tomu, že jsem měl animaci, bože můj. My máme, jsme šli do Roury a my jsme teďka teda zase oběd v baráku, vypadá to jak nějaký sklad. Bože můj. A temná dlouhá ulička, to není dobrý. A Makina zase pospíchá moc dopředu. Promiň. Konečně mám checkpoint, ne, já zase umřel, tak nic, no. No, ona je blbý, když on jeden z nás jako umírá furt a vlastně mu to trvá. No, protože tady to je moc u sebe, jak jsi to přesně říkala, že jo? No a teď jsem spadnul dolů, no já se na to vykašlu. A jaký zima? Konečně vylejzám nahoru, ježišiku. Dobře, kam mám jít dál? Rovně. Ano. Okay. My tady čekáme. Pardon, no, již má jedna spaná, protože byla jednou jedna stará panenka. Otevři ty dveře. Jak to mám otevřít, když tady všichni furt neustále stojí, já to nemůžu ani interagovat s tím, bože můj Iris, vypadni. Dobrý, you can't escape, okay? Nemůžem utíct, nám je to jasný, prostě nechce, aby jsme utekli. Ježiši. Čum na to mimino. No zrovna ona mluví o panence a panenka se tady objeví. Hnus, mimino, takovýhle mimino máme na půdě, fakt je strašidelný. Fuj, tak to bych fakt nechtěl. Já tě jednou ukážu.
Počkej, jako vážně půjdeme teďko po těch svítivě bílejch mráčkách? Takový, teďka si představ, že to máš černobílý prostě. Je to, ale to je hustý, mi se to strašně líbí, jak to hezky, prostě hezky září to úplně. Svítí. Ne, že ne, mně se lidi strašně líbí, když vidíte na Instagramu hodně často, vyber si správnou cestu. Takový ty pokoje, když si někdo udělá prostě herní pokoj a má to úplně celý svítivý, různě s bleskama, tak to se mi strašně líbí. Jo, já bych taky někdy něco takového podobného chtěl. Já bych takhle chtěla i vždyť jsme zase v našem pokoji. Jo. To jsou, tady počkej, víc my pokojů. Procházíme dalšíma pokojema. Co to, kurňa? What? A to jsme jako jak měli přeskočit? Teď to nešlo skočit. Já nevím, mně přijde, jako kdybychom byli v nějakým, jakoby, jakoby snu. Teď to tam nejde skočit. Jde, já jsem teda úplně v pohodě na podruhý. Tak až na potřetí. Dobrý den, tady na židle, hele. Tyhle ty židle jsem nikdy... Ne, mě to vyhodilo ven. Má se zavřet ty dveře. Nesnažla. To tak hnusný dveře. Ou. Oh. Ježišmarja, to je jak ze Squid Gameu. Hej, a jo. Checkpoint. To je hodně cool. Checkpoint. Ale jsem si musí dát světlo nějaký. Je. Možná, že bude red light, green light. Jak už to taky píše. Ježiš, co to je? To bude cukrkáva, limonáda, čaj. Co to je? To je to dítě, ne? Jo, to je creepy, jak hovado tohleto. To je to stará prostě panenka. Který dobrý laser, jo. Teda moji rodiče. Tudy. Cool. Teď už světlo. Nepotřebuju. Já řeknu ti, my jsme teďko, to rovnou asi můžu říct, tak my jsme s Makinou dneska ještě natáčeli jedno obíčko taky, jakoby escape. A oba dva tyhle ty escapey, jako tenhle ten i ten, co byl předtím, tak ty jsou tak superový. Jako byli dobrý, a než ne. Tady si myslím, že asi skončím hodně dlouho. Jako vážně? Jako vážně. Hele, stačí, když vždycky půjdeš třeba na tu druhou stranu, aby si to prostě dala, no. No jenže já, když jsem šla právě na tu druhou stranu, tak jsem vždycky chcípla, víš. Aha, okej. Okay. Teďko dáš button. Dala jsem button. A co teď, to mimino jako zaleze zpátky do... Ne, ono se točí otáčí. Se. To Iris na ní. Dobře. Počkej, ty máš jít do toho mimina? Ta Iris tam jen! Ne, asi se něco ještě o tebe... Jo, tak ne. Fakt jsme tam museli. My jsme v odpadějáku. Ježíš, tady. Voda s elektřinou. Ano. Ježiš, a to je tak creepy tohleto. Tady si teda rozsvítím opět světlo, protože tady není, co, není pro, jak blbě vidět jednoduše. Jo, je blbě vidět jak hovado, no. Teďka tady máte písničku na piano, a která je hodně populární. Já třeba nic neslyším. A bylo to i v, ježišmarja, jak se jmenuje teďka, nebo ty vogo, jak se to jmenuje. Byla to dřív hra na PlayStation a teďka se to dává spíš na počítač. Okej. Okay. To je jedno. Kam mám jít teďka zpátky? Musíš vyplast tu elektřinu, tak pojď za mnou. Aha, vlastně už můžu do vody. Debil. Dobrý, tam jsme vypli elektřinu, že už konečně můžeme jít dál. Ano. Dobrý, tak jdem třeba do ventilečky. Kudy teď? Ano. Já nevím, typuji, že... Tam šla Iris, tak půjdem za ní. A šla podle mě tudy. Ne, tak tam tudy prej ne. Tudy taky ne. Takže zase jdete zpátky, takže úplně tam, jako co jsme měli na poprvé. Jo. OK, a tady teďko, já bych půjdu tudy. Ha? Ty vogo, leknul ses, jo? Jo. Já trochu taky teda. Pěkně nechutný tohleto. A my jsme teďka, ty vogo, co, kde to jsme? Já nevím, ale já se fakt přiznám, že se mi to obíčko líbí. Strašně těžký, jak je tma. Mně se to líbí, že to je zase prostě něco úplně jinýho. Jo, to určitě, je to jako mega cool, ale ty vodu je to těžký. Ne ohledně toho, že to je escape nebo obíčko, ale je to těžký, jak je tma. Jo. Jak tam si rozsvítíš a teď tady úplně si tady dali další věci. A jak to mám jako přeskočit? Uvidíš. Aha, ono se tady dá koule. Další planety se tam tady dali. Jo, pardon, planety, ne koule. A já jsem na zemi. Jseš na zemi, jseš na modré planetě. Jo, a lezu nahoru po tom žebříku, nebo žebříku, po tom
kurňa. Po těch okovech. Okovech, ano, ano. Ty vega, kam teďka jako se dostanem? My jsme teďko jak nějaká boiler roomka, ano, ano, nesmíš se dotknout těch trubek. Těch pálivejch, jo. No, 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 no. Pálivech, no prostě těch rozhavenej. Tě upálej zaživa. Tě upál, ano, ano. Kurňa, já vždycky skočím přesně na ní. To je blbý, s tím ti neporadím. Kurňa, ale teď jsem se toho nedotk. Ty vogo, to je jako celkem puzzle. Ale už jsem u dveří, otvírám si dveře teda. Čekám. No, hurá, mám konečně první checkpoint. Hurá. Tak to si tady ještě počkám. No to, ne, už zase! Počkám. Ale už jsem fakt blízko, vidíš mě? Jo. A jsem tu. Tak, skvělý, zvládnul stop. To je co se chvíli zase tady tohleto. Pod náma je zase voda, nebo aspoň to tak vypadalo? Spíš jak černá temnota. Černá temnota. Jejda, ups, dobrý. Hele, tady zapneš nějaký počítač a tím, že ho zapneš, tak se to zase rozsvítí tady, nebo? O. A, něco se tady rozsvítilo. Ten počítač něco? No, paint systém faila. Že nejsme v celé, no. Ježišmarja. Takový chaos trošičku, no. No, je tam týpek očividně, který prostě nás tady nahání, že jo, ten duch. Ten smajlík teďko smajlík. Tady. Ježiš. Okej. Okay. Systém down open gates. Goodbye, takže jsme to asi dodělali. Jo, ale vždyť jsme nikam neutekli. Neutekli, no. Takže tady zůstanem. Ne, bych jo, tady! Iris. Tady se něco otvírá, ale ještě tam nic není, takže tam radši nechoď. Jo, ale už tady máš mostík. Jdeme. Já ještě ne. Já až teď. Mají to nějaký rychlý. Počkej, to je jak... To je konec. No, jakoby jo, ale já tě tady nevidím ani. No, ty tam taky nejseš. Já mám 31, ty máš 30 teprve. Tak co je? Vážně mi ten týpek nějaký, ten teda Mr. Ghost, tak mi odeslal friend request. To je trošku divný, možná to dělá automaticky? Já bych řekla, že jo, je to divný. Jo, jo, Mr. Ghost sent you friend request. Okej, okay. Bylo to jako dobře propracovaný, ale trošku věci tam byly trošku zdlouhavější, ale to jako nevadí, když vlastně my jsme utekli a zároveň jsme neutekli, protože jsme stáli v místnosti. Nevadí. Ale aspoň tady je nějaká zeleň, že jo. Já doufám, že se vám to líbilo. Je tady vidět, že tohle mimino jsme hráli, tohle to, co je tady. A tady jsou ještě dvě, ty jsme nehráli. Třeba do budoucna si zahrajem. Takže tak, my se vidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.